co je to oběť? To jsem si musel sám vyřešit sám v sobě a hodně i slzy u toho tekly a hodně jsem za to prosil, abych to pochopil sám, co je to oběť, protože já jsem hodně věcí obětoval hudbě. To, že jsem jezdil sem a tam Česko-Slovensko, to, že do dneška nemám rodinu a děti, tak to byla ta daň, kterou jsem zaplatil za to, že jsem hudebníkem. A učím se všechno toto předložit Bohu jako oběť. Protože jedině tak to má smysl. Protože bez toho by byl ten smysl v nějaké asi sebelítosti nebo v něčem takovém úplně, co je mimo. Takže učím se odevzdávat oběť. Je to náročné, to je velký úkol. To je na 4 velké teologické svazky. Ježíš Kristus zaplatil tu největší možnou oběť a jak říká John Eldridge, můj oblíbený autor, udělal to naprosto geniálně a obdivuhodně. A velikonoční tajemství a mystika Velikonoc je tak obrovská, že já zůstávám tak trochu mlčet, když o tom mám mluvit. Tak teď budu do kamery chvíli mlčet.